a Letečková Hadita Průdarová nebyla za... Trest? Jaká bude pokuta podle tebe? To nevím, já s tímhle zkušeností nemám, jako ty asi, ty. že mě mají strašně rádi, ty vole, a já nevím, co všechno ještě mi mohli říct, ty vole. Hele, sám se jich zeptej, uvidíš, ty vole. Ty z toho máš vyloženě srandu? A to vím, ty vole, ale tak já jsem viděl cirkus, zapomněl jsem na to, ty vole.